Zdravím všechny, tady je Melfice, zde vás vítám u 11. části naší let's play, vole, do pitele! Zdravím všechny, tady je Melfice, zde vás vítám u 11. části naší gameplay série na hru Escape from Tarkov. My se budu rád sendím. 8. 5. 9. A jdeme do Delivery from the Past. Máme nějaký úkol, víš co, musíš jít do té červené budovy na custom, víš co, a pak odníst tu file hezky do factory, a když chcípneš, tak to můžeš dělat celý znova, takže pecka. Takže co tak vidím, tak tady to bude, no, tady ten úkol bude celý ten díl, no, asi tak, možná, já nevím až, ale jdeme na to. Mám luxusní gearec, přímo na ten úkol, jo, tak jdem na to. No, 20. level se nám blíží, jaký máš pocit, že už se blížíme? Já se neblížím, ty se blížíš. Pěcka. Co preferuješ, abychom se spali přímo u toho, anebo spíš až u konce, vole, abychom to získali? U konce, jo. Abych radši, kdybychom se spavili u konce a pak se s tím hnedka extrakneš, ne, tak to sebere, že jo. No, to je ono, to je přesně to, takhle jsem si to představoval. Pěcka, tak hned jdeme, nahned. No, a to hned tak to vyrutím tady. Ale já si jdu taky pro stežku. Pecka, našli jsme MRE na další úkol. A to bude asi příští čas, já fakt nedávám tomu moc velkou šanci, že bychom to dali na poprvý. Ale minulej Vipře to tak povedlo. Tak třeba se na nás usměje sluníčko sedmi prdelní, jo. A dáme to na poprvý. Dávají mači, jdeme. Nemůžu ti dávat mači, když mám staminu slabou. Ruce slabý. To taky. A já vůbec nejsem rozejraný už, jo, já nevím, jak to dneska půjde. Jako kdyby to někdy šlo. Záleží na situation. Já, když to půjde, tak to půjde. Když to prostě půjde, tak to budem frajeři. No. Já nechci zomrieť. Ne? Ne. Tohle bude jasný ten, run through asi. Si nepotkáme s Kava. Já se bojím. Tady jsou nasty people. Co? Už to někdo vybral tady. Co? No, to je nahned. Ale já potřebuju looty. No. Už tam bude mráchu. Jak se cítíš? Cítím se, jako by mě někdo měl za chvíli pinknout. Co ti je? Jsem udejchaný. Takovej face, ty vole, to je horor. Jdeme, kurva, srač. Už tam budem, vole. Pojď! Dělej, jsem jo! Beru to zprava, pojď! Nevidím ho. Taky ne. Kurva! Co? Střílí po něm asi druhej. Počkej. On ještě žije, nebo to je mrtvej? Tam je mrtvej, ale... Ne, to je bordel. Kurva, nevím, kde je. Počkej, já to půjdeme zprava tady. Vždycky opatrně, jo, slyším ho tam. Taký vocasové. Pes si myslí, že jsme furt vzadu? To je takový odiot. Odiot. O cože je vevnitř, zrovna když tam potřebujem. Klíček mám v tom, falfie, takže je dobrý. Pojď. Co on už, je tady týpek! Je vevnitř! To jsem já, co tady leží. Bacha na to, vole, jak chcípneš. Pneš. Ne, já nemám nábuje. To je mrtkoš.
Pecka, jak druhý raid, ne? To dáme na druhý pokus, ne, bracho? Pohoda. Pecka. Jo, borci, sami jste viděli, jo, ještě jsem to tam dal zpomaleně, že jsem ho hitoval. Jo, dobrý, ne, ani jeden hit, pecka, úplně luxus, bracho, normálně se s tím cítím. Buckshoty, pecka! No a jelikož trošku z finanční situace, již co se trošku zkrátila, jo, a jelikož jsem se netrefil ani jednou, i když mu to chcelo 100 raxů, jo, tak si vezmem silnější kalibr, oh boy, Old Western. Jdem tam, bracho. Tak druhý raidík, bracho. Nahned, bracho. Pecka, bracho. Je mi lutý. Pe, na to mám stežku, ne? Pe, ready. Yeah. Uboj. Tak teď jsem ready jak svině. No. No. Teď tě nesklamu. Musíme jít přes celou mapu. Nemusíme. Jsme tam a teď jsme zpátky. Ne, jdeme tam hned. Už tam nikdo nebude. Tak, pojď mi. Toto je ten run, no tak ne. Pojď mi, brácho. Otevřím dveře. Už nahoře, jo? Jo. Ty vole. Dole je týpek, pod schodama. Já jsem zabil všechny tři? To si děláš, prděl! Já jsem tady vystřelil tři týpky! Ty vole, píkem! Skurveným kedrem! Co to je do píči? Pojď mi, vole! Jeden kundy! Vážko? Já jsem fakt bez prdele zabil tady všechny týpky. Všechny tři jsem tady vylískal. Úplně všechny hráče, co tady vyběhli. Oni vyběhli jak kozičky za sebou, vole, nebo jak to vysvětli. Prasátka, vole. Jednoho, druhého, třetího, vole, na jeden zásobník. Tak to je kurva luxusní. Tak, kdeže to je? Jo. Tady. Pod stolem, ne? Jo, mám to. Tak, já s tím dojdu domů, jestli to přežiju. A pak tam půjdu s tebou ještě, ale tu složku si nechám doma samozřejmě. Tak. Teďka máme jít. Dorms. Co? Rychle pryč, vole. Zatím to ne, borci. Zatím, jo. Oboj. Co tu ještě máme, jo? Vormič, oboj. Ty vole, to jsou kulky. Sorry za tu přehnanou reakci, víš co, ale ty vole, tohle se mi ještě nikde nestalo, víš co? Zase takový proplay nedávám každý den. Takže tohle se muselo oslavit pořádným skřekem. No. Jsem doma. Jo, oh baby. Jo, dali jsme to, bracho. Dobrý, to byly jenom devítky, osmičky a ten třetí... Já, jo, ne. Jo, 23. O, to bylo dobrý. Dobrý red, víš co, takový běžný, víš co, to si dávám na chleba každý red. No. Musím ještě pomoct Endymu. Jdem na to. Na hned. Ta jsou, brachu, jdu tam jako tvůj protection. Taky rozdíl, ne? No ne. Frajer versus šaši. To jo. Nejsi tak špatný, ty máš prostě blbý dny. A nebo to, ty za to nemůžeš, ty jsi skoukal nahoru, že jo? On tě sejmul ze zdole, jako to se může stát no, každým. Tak jsem se měl podívat dolů. No. Když se podíval dolů, tak bych třeba aspoň tomu jednomu dal palici. Že prostě já jsem čuměl někam jinam. No, jako je. Mě zajímalo, co je na schodek, ne? Pod podí. Vole. Gouch, Rick, Adaptate, já to nemám kam dát. Rick? Nemáš kam dát Rick, jo? To je menší, než mám já. Pozor, za náma, týpek! Je po něm! Já jsem dělal jenom Suppressing Fire. Jo, takhle. Já jsem měl před sebou strom, já jsem ho viděl. Zase bear, jo. Tak jo, MPX-ko. Si vem zásobník od něj. Na co? Vem si ten jeho Rick, armored. Má armored Rick, vem si jeho bráško. No, začínám nám to tady hostnout, bráku. Víš někoho? Mhm.
Vle skurvený mouchy mi tady tady na obrazovku dáho, normálně bych je slicenul na hned. Tak sbírej. Co? Jsem se lek, kurva. Ty vole, stamina skurvená. Já skočím vedle. Ty vole, to je, měl bych se dát na Mária, vole, ať si naučím skákat. Tak jo. Tak pecka, tak už máme polovinu úkolu. Jestli s tím skapy mochu, já budu tak nasraný. EP located. Tak jdem do faktorky. Toto je ten run, hochu. Jo, mám připravený vítězný cígo na tady stejný úkol. Jo. Tak, dneska to půjde. Doufám, že tam spavnem, pojď, luxusní spán, pojď mi. Kde jsme, vole? Já tady vzadu. Prdele. Už se asi neukáže. Jo, furt tam je. Furt tam čumí, vole, já nechci dostat tečku. Tak jdeme, pojď mi, bracho. Jede mommy. Ty vole, jsem tě malým zastřelil. Jsem krvácí mi torax. Vole, nějaký týpeček s pistolkou nás tady sundá, ty vole, jdeme. Just die already. Už jsem toho úkolu. Jsem vevnitř. Už to plejsuju. Hele, jenom 8 vteřin. To změnili, jo. Tak to je pecka, ty vole. Tak, a teď domů, vole. Kurva, pozor. Jdeme domů. Jo, borčí, máme to doma. Pecka. Damn, hand is fractured. Ah, give up your pin. Ty vole, tak to jsem rád, že to je hotový. Vítězný cígo musí být. Pecka. Mi dal jednu do toraxu a měl jsem heavy bleeding hnedka. A díky moc za sledování, pokud se vám bylo líbilo, nezapomeňte dát like, okomentovat to a pokud se nejde odběr, tak ho určitě zvažte. A pro do dalšího dílu zatím čus, borci. Čus.